Liberecká zoo byla otevřena 8. srpna 1904. Je to nejstarší zoologická zahrada v České republice. Zakladatelé jsou Fritz Weller a Erich Sluva. Obsahuje téměř 1000 zvířat a přes 170 druhů. Zatím nejúspěšnější rok byl 1989. Zoo navštívilo přes 470 tisíc osob. Mezi jejími největšími lákadly jsou bílí tygři, lachtani a dříve mezi lákadla patřil i lední medvěd. Pro zájemce ceník, vstupný pro děti. Děti 3 až 15 let, studenti do 26 let a seniori od 65 let 90 korun. Dospělí 130 korun. Otevírá se v 9 a zavírá se v 5. Zoo je otevřena každý den, včetně svátku a víkendu. Thank you.